Do atletických klání na Orlickousteckém stadionu se přihlásilo více jak 300 atletů. Tito zástupci 9 klubů Pardubického a Královéhradeckého kraje poměřili síly nejen v několika běžeckých disciplínách, včetně běhu přes překážky. Soutěžilo se také ve skocích, vysokém, dalekém nebo o tyči. Dalšími sportovními disciplínami řazenými do lehké atletiky byl trojskok nebo chůze. Házelo se diskem, kladivem či oštěpem nebo vrhalo koulí. Nejlepším ženským týmem se staly reprezentantky SK Nové Město nad Metují. O další dvě místa se podělili atletky z Pardubic. To druhé patřilo Hvězdě a třetí AC. Z mužských týmů první příčku obsadili domácí atleti z TJ Jiskra Ústí nad Orlicí. Jejich závodník Štěpán Balcar skončil v běhu na 400 metrů na prvním místě a současně časem 50:32 pokořil svůj osobní rekord. Podobný kousek se povedl i jeho týmové kolegyni Miroslavě Klempuš. Ta ve finále běhu na 800 metrů díky času 2:20:96 nejenže získala první místo, ale také pokořila svůj osobní rekord. Druhé místo mezi týmy patřilo mužům z SK Nové Město nad Metují a třetí atletům z AC TJ Jičín.